Ne, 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 dobrý, to já to mám nacvičený. Máš tam, já to mám, kdy? Já to mám vůbec zkoušený, jak by to zhruba mělo být nastavený. Jo. Tak se zkus kouknout, kde jsem na trati, že bys na mě třeba počkal, ať máme nějaký video udělané. Já se podívám taky, zkusím tě nějak dojet. Kdybychom pak trochu, no nechci říct, pozávodili, to asi ne, ale... Víš tak, čas od času koukni, na tom Italu se ten airbox trošku přetáčí, jo, takže někdy ho musíš trošku třeba porovnat. Ona ta guma už je taková volnější. A tady je trochu jiný, tam jsou trubky jako dopředu. Kurva, jak to že to... No, je to, že to padá. Jo, tady je. Jo, je už to. Aha, jo. Vyskočený. Do prdele, kurva! Spadlo, jak se to tady skurvilo. No, takže nebude mít čím dotlačovat, no. To se zničilo, to se tady ohnulo, to se... Proto, no. Do ty, Honzo, dostaneš se, je tam nějak v oběd? Padlo, tak se to skurvilo. Hele, objedeš je nějak? Já tě zkusím strčit rukou. Trochu plynu a přikryj, a když tak ten airbox trošku, jestli můžeš, jo? Jo, teď jsem to zase udělal moc. Ale jo, teď by to mohlo možná fungovat, ukáž? Jo, teď by to mohlo jít. Dobrý, můžeš. Jo. Aha. Jo, počkej, ale to je i perko vypadlo. Musí být takhle. Ne. No, to se skurvilo úplně, no. No, teď je to úplně, to proskapuje. To, nadhodí. Tak, to je asi nenadhodí, jo, prdě. Tě prosím tě, můžu tě poprosit, že pomůžeš nám rozplačit? No, startovat lokatazivo. Jo. Jo. Thank you.
rychlej. Jseš na mě moc rychlej. Nemáš záběr? Já jsem to půl hlídal. V jedný zatáčce, ale jo, něco jsem natočil, ale v jedný zatáčce na straně motoru kola tak ve vzduchu. Jede rychle, jako kdyby, jo? Jsem ti přivez na pneumatice. Aha. A sponka, co? Sponka do vlasu. To bych celko vyputoval, jo? Víš to, ne? Ne. Na té dratěnky.